Tramvajové tratě na Strahov a do Suchdola. Před 4 roky jsem o nich dělal 2 samostatná videa, ale tentokrát to musím zvládnout v jednom. No, pomohla by nám Linka 28, která tyto 2 projekty spojuje. Začneme na Strahově. Tady by Linka 28 měla nahrazovat autobusy 143 a 149, které vozí tisíce studentů z kolejí na vysoké školy do Davids. Doplní ji zde ještě Linka 13, která zajistí spojení do centra na náměstí Republiky a Václavák. Na tomto place, kde dnes končí autobusy, vznikne smyčka. A z názvu zastávky se vypustí slovo stadion. Tramvaje se zde budou potkávat s trolejbusy linek 53 a 56 a se sem zkrácenou autobusovou linkou 149. Tramvaje pak z kopce pojedou stejně jako autobusy Vaníčkovou ulicí. Obslouží pochopitelně zastávku koleje Strahov a na Malovence se plánuje přiložení zastávky před křižovatku, aby zde vznikl jednoduchý přestupní uzel. Nyní se čeká na studii, která zkoumá, zda kopec tramvaje vůbec unese. Ten je totiž hodně dutý, protože v něm jsou různé místnosti sloužící k provozu tunelu. Z Malovanky nás dovezla linka 28 na Suchdol, kde je další vysoká škola a tedy další nálož cestujících. Ty sem z Davidské dopravuje zejména linka 107, která vyloženě volá po nahrazení kapacitnějším způsobem dopravy. K lince 28 se na Vítězném náměstí přidává i linka 8 a 18. Vzniká zde tak krásný souběh linek končící číslicí 8. Ty se od nádraží Podbaba vydávají dále až v zastávce Roztocká, kterou na rozdíl od předchozích zastávek neobslouží. Do kopce tramvaje vyjedou jinak, než je nyní zvykem u autobusu. Projedou takovým esíčkem přes rozvojové území Nový Sedlec, kam bude přesunuta zastávka v Sedlci a vznikne nová zastávka ke Střelnici. Dále trať povede celým Suchdolem až k současné konečné zastávce Výhledy. Ta se přejmenuje na Suchdol a vznikne zde smyčka s přestupním terminálem na linky řady 300. Současný Suchdol bude nový Suchdol a ikonická linka 107 bude sloužit pouze k rozvozu místních. Letos byla schválena urbanistická studie Nového Sedlce, na základě které dal magistrát pokyn dopravnímu podniku, aby začal s kroky vedoucí k realizaci nové tramvajové trati. Význam obou tratí není v zavádění nových revolučních spojení, i když v řadě cestujících ušetří přestupy. Ale hlavní přínos je v ekologizaci dopravy na 2 kopce, kde se denně přepraví tisíce cestujících, a také v redukci počtu autobusových spojů sem na Vítězné náměstí, které navíc stojí často v kolonách okolo.